Jo? Vy jste to vlastně, teďka jste to říkal, asi před 5 minutami, těsně předtím, než jsem to... Ale já jsem to neměl na kameře, rozumíte mi? To je prostě... To je škoda, to je se mi škoda. podařilo letos. No já se pokusím. Dobrý, pokuste se a my taky. Já potom tam odběhnu. Jo? A řekněte, až mám začít. Můžete začít, no. Já to musím vyplivnout. No. Dobrý. Já jsem vlastně při překládání toho Tomášova díla De Potentia pochopitelně nejenom já, ale i pokud jsem hovořil s překladateli z jiných zemí do jiných jazyků, měli problémy s tím, jak to přeložit, protože slovo potence dnes má všelijaké významy, některé i naprosto nevhodné pro Boha, o potenci, impotenci a tak dále. Ale oni měli velkou výhodu, někteří, třeba Francouzi nebo Angličani, že to nechají bez překladu, nebo Angličani to také překládali power jako síla. Ale já, když jsem se zamýšlel, tak jsem nakonec nechal o boží moci, ale věděl jsem, že by se to dalo přeložit i o božím umění. Že tam prosvítá význam umět. Poněvadž umět v nejvyšším slova smyslu znamená být mocný a ten umělec nejvyšší je všemocný. Čili nic by se nestalo samozřejmě s příslušným vysvětlením, kdyby se křesťanské krédo přeložilo nejenom ne věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, nýbrž věřím v Boha, všemohoucího umělce, který jako svrchovaný umělec vytvořil naši skutečnost. Alors, Monsieur Badiou, mais de quel type de vérité allez-vous nous parler? Takže, pane Badiou, o jakém druhu pravdy nám tu budete povídat? Budu vám tento večer vyprávět něco, co je pro mě velmi důležité. Neboť se dá říct, že ve svém filozofickém díle se ve skutečnosti snažím nově definovat, co je to pravda. A získat z toho závěry ohledně naší existence jako subjektů ve světě. Byly éry v životě naší společnosti a v každém případě to byla ta komunistická éra, kdy vztah mezi politikou a uměním byl velmi těsný. Velmi těsný prostě. Ale v podstatě to umění hrálo v té politické realitě a ve společnosti mimořádnou roli. To byl důkaz, symbol těch nesvobodných poměrů, které tady tehdy vládly, takže tento absurdní vztah umění a politiky byl tím vytvářen a posilován. No a najednou přišla ta svoboda. A já myslím, že vztah umění a politiky by se dneska dal charakterizovat, a možná, že už to mnoho z vašich teoretiků řeklo, ale já jsem to nečet. Já mám pocit, že dneska vztah umění a politiky je zero. Je prostě nula. To si nemyslím tedy. Já myslím, že jo. Právě teď přišla informace, že v tuto chvíli dorazil na plochu letiště Tuřanského prezident republiky Václav Klaus.
Takže děkujeme. Vítám rovněž vážené představitele veřejného života a zástupce armády, obzvláště prezidenta republiky z Chotí. Té pravdě můžete říkat, jak chcete. V historii máme spoustu různých příkladů. Například na základě Deleuzeova díla, to, čemu já říkám pravda, on tomu říká smysl. Čili pravdu můžeme pojmenovat, jak chceme. Je to každopádně něco, co umožňuje orientaci naší existence. Takže se jedná o třídění mezi tím, co je pravda, nebo smysl, nebo dobro, nebo jak tomu budete říkat. Jde tedy o sdílení toho všeho a orientaci. Potřebujeme tedy k tomu třídění nějaký nástroj, který nám to umožní. A to je koncept pravdy. Je třeba ukázat, že ta pravda opravdu existuje. Ale že na druhou stranu k tomu nepotřebujeme nějaký zázrak, nepotřebujeme transcendentní nástroje. Některé filozofie potřebují tyto nástroje typu Bůh nebo nějaké obecné dobro, ale to není moje cesta. Milí bratři a sestry, heute ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste opíčeni, o já vás občerstvím. Ježíš své každého svého učetníka, aby s ním zůstal, aby v něm našel posilu, oporu a útěchu. Milí přátelé, z důvodu povahy dnešního liturgického shromáždění jsem rád přijal záměr zaměřit biblická čtení mše svaté k tématu naděje. Přijal jsem jej s myšlenkou jak na obyvatele této milé země, tak na Evropu a lidstvo celého světa, které prahne po něčem, o co by pevně opřelo svou budoucnost. Ve své druhé encyklice Spe Salvi jsem zdůraznil, že jediná jistá a spolehlivá naděje je v Bohu. Vidíme, že není snadné vytvořit společnost založenou na dobru, spravedlnosti a bratrství. Musíme svou svobodu stále znovu a znovu zaměřovat k dobru. A proto, milí přátelé, jsme zde hlavně proto, abychom naslouchali slovu, jež nám ukazuje cestu vedoucí k naději. A dokonce nasloucháme slovu, které jediné nám může dát pevnou naději, protože je slovem Božím. Pravda z lidského pohledu, z antropologického pohledu, pravda pro nás, pro všechny, se skládá z individuálních vtělení do širších množin. Když praktikujeme pravdu, když ji potkáme někde, ať už je to umělecké dílo, nebo nějaké politické povstání, nebo milostné setkání, když potkáme něco takového, co změní náš život, tak zažíváme něco, co nás okamžitě spojí, nejenom s námi samotnými, ale také s celým lidstvem. Také ta revoluce, která v listopadu 89 proběhla, nebyla revolucí proti socialismu. Výročí roku 1989, kdy Romové a Češi stáli společně na stejných náměstích a tleskali si vzájemně, nám ukazuje, že dobré soužití, vzájemný respekt i společná aktivita jsou možné. Tak jako nám to připomíná nedávná stávka českých a romských dělníků v továrně Gramer v Mostu v lednu 2010. A na závěr bylo velkou iluzí roku 1989,
že bylo dosaženo svobody. Ano, společnost se osvobodila od diktatury stranických tajemníků. Svoboda ale není něco, co buď je, anebo není. Má mnoho rozměrů. O svobodu musíme pečovat a bránit ji. Jestliže nemusíme mít tolik obav z cenzury či policejní svévole, vstoupily do našeho života nepozorovaně mnohá jiná omezení a ohrožení svobody. Statisíce našich spoluobčanů pracuje v soukromých tyraniích, šikanózních pracovních podmínek, vydání manažerům v mocenských vztazích, které v lecčems připomínají moc minulých funkcionářů. In a classical film by Ernst Lubitsch, Ninochka, there is a wonderful joke. V klasickém filmu Ernsta Lubitše Ninočka je skvělý vtip. A man comes into a restaurant. He sits down at the table and he says, "Waiter, bring me a cup of coffee without cream." 5 minutes later, the waiter comes back and says, "I'm sorry, sir, we have no cream. Can it be without milk?" Pán přijde do kavárny a ptá se, jestli by mohl dostat kávu bez smetany. The waiter answers him. The waiter. Číšník odpovídá. Sorry, we have no cream, we have only milk. Číšník odpovídá, promiňte, my nemáme smetanu, máme jen mléko. So can I give you then coffee without milk? Mohu vám tedy dát kávu bez mléka? This is what happened after 89. A to se přesně stalo po roce 1989. You wanted coffee without cream. Vy jste chtěli kávu bez smetany? Without corrupted capitalism. Bez korumpovaného kapitalismu. You got coffee without milk. A dostali jste kávu bez mléka. Without solidarity. Kávu bez solidarity. No, ještě zjistil, že nemám vlastně peníze, mám libry tady v kapse. Jako. Ne, nic nejde. Já jsem teď dostal, děkuji. Nic, tak vodu? Pak vodu, kousek. Já jsem teď dostal kávu. They tell us that we are nostalgics who are a threat to democracy. Obvinují nás z toho, že jsme nostalgici, kteří jsou hrozbou demokracii. But the irony is that it's capitalism itself which functions better and better without democracy. Ale ironií je právě to, že kapitalismus sám funguje čím dál lépe bez demokracie. Which is today the most efficient capitalism? Kapitalismus bez demokracie je dnes vlastně kapitalismus nejefektivnější. K večeru na všechno seru. Pak si u Umprumu koupím lahev rumu. Sedím u ní sám, cítím se jak pán. Klidně hledím dolů na trnože stolu. Nikdo o mě neví, že jsem marxist levý. Vážení přátelé, já jsem si včera přečetl prózu významného českého spisovatele a filozofa Egona Bondyho, mám ji dokonce tady beze jména, a tam je zmíněno, od konce 80. let, bylo to napsáno v roce 88, jsem si najednou všiml, a to je už ten začátek té hluboké krize, kdy se hledělo jenom na majetek, i když to ještě byla jakoby doba komunismu, že nikdo kromě mne a mojí ženy nezdraví Romy. Že je hrozný odpor k černošským studentům, i když jich tehdy ještě v 88. tady snad bylo 30 v České republice.
A tomuhle se musíme dokázat postavit, a tím bych asi skončil, ve smyslu toho vtipu, který koloval v nacistickém Německu. To bylo židovské ghetto a teď je z toho romské ghetto. Když odvedli Židy, mlčel jsem, nebyl jsem Žid. Když odvedli odboráře, mlčel jsem, protože jsem nebyl odborář. A když zatkli mne, tak už se mě nikdo nechtěl zastat. A můžeme to parafrázovat, nesmíme připustit, aby tady byla ze strany většiny lhostejnost, a kdykoliv by chtěli odvést nebo jenom napadat Romy, tak se všichni ve většině musíme proti tomu postavit. Znovu opakuji, černí, bílí, spojme síly. Děkuju. Ten národ ukazuje, že je multikulturní národ. To je lež. Od 13. století nám stále lžete. A proč se Romy nedostanou na vysokou školu? Ale proč se furt bavíte o Romích, že jsou nezaměstnaní? Ale proč se vám, oni říkají černí, nerobí a pičoviny, jo? A proto už to musíme změnit, protože Romové chcou pracovat. Ale proč? Až se proukážou, kurva, jestli oni dělají, jestli jsou na sociálce. Oni mají pravdu, ale... Mají pravdu, ano, určitě každý názor, který se tady řekne, je pravdivý, protože to jsme my, Romové, a chceme pracovat. Ale tady ještě je zajímavá věc. Tady to jsem ukazovala Rudinkovi. Tohle se objevilo včera, tady to zvíře, který vůbec nevíme, co to je. Když byste měla nějakého přírodovědce, nafoťte to pořádně, co to je za zvláštního tvora. Už od včera tady je takhle přisátý, nehejbá se a nikdy jsme to neviděli, takové divné oči. Ministerstvo vnitra prý počítá na příští rok z 5 000 až 7 000 vetřelci. To psali v Právu. A letos jejich počet odhaduje na 3 500. Ale už nyní jsou všechna azylová zařízení v České republice plná, narychlo se navyšují jejich kapacity, otevírají se nová zařízení, například v Karlových Varech. A podle zase zpráv v tisku máme tady už 1800 odbavených vetřelců v azylových domech a dalších 1800 vetřelců, kteří teprve čekají na vyřízení těch procedur. Takže když to sečteme, jich tady 3 500. A když počítáme i jejich rodiny, v průměru třeba 10 lidí, ale možná více, tak se dostaneme do konce roku k nějakému číslu asi 50 000, možná více. Policisté pochytají asi zhruba přibližně 100 vetřelců za den. A já se ptám, kolik jich nepochytají. Jak dlouho budeme čekat na nějaké první napadení, na nějaké první znásilnění, na první vraždu. A říkám, křiví se jediný vlas jedinému občanovi České republiky a tato vláda, pánové Sobotka, Chovanec, ale i Babiš, který se od toho jakoby distancuje, ale ve skutečnosti to všechno schvaluje, protože je v té vládě, tak ti za to všichni ponesou přímou odpovědnost. My teďka procházíme velkou zkouškou. Ta zkouška se jeví jako velká, ale upřímně řečeno, ti lidé, kteří mluví o tom, že musíme bránit svůj domov před, teď se neví, jestli 2 000 nebo 4 000 imigrantů, tak vyjadřují o tom domově dost smutnou představu. To ten náš domov asi za mnoho nestojí, když 10 milionů lidí nedokáže přivítat 2 nebo 4 000 lidí. Náckové, táhněte, uprchlíci, vítejte! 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 Náckové, táhněte! Náckové, táhněte! Možná se lidé v různých částech světa podívali, že ocenění získává syn země, kde ve jménu pokroku a ideologie tzv. Vědeckého ateismu byla nejen svoboda náboženství, ale prakticky veškerá duchovní kultura, včetně svobody umění a svobody vědeckého bádání, dlouho tvrdě potlačována a omezována. Naše země je často označována za jednu z nejateističtějších zemí světa
což právě z Čech může vzejít nějaká duchovní inspirace pro kulturní a společenské procesy a dění v dnešním světě. Jsem přesvědčen, že právě dramatické náboženské dějiny naší země a její tvrdá historická zkušenost nás zavazují dát na tuto pochybovačnou otázku kladnou odpověď. Udělejte si místo kolem sebe, kdo z vás ten slib bere tak vážně a bere vážně tu situaci, že si klidně klekne jako já. Demokracie na poli politickém, hospodářském předpokládá určitou biosféru sdílených hodnot. Je to hodnota příliš křehká, než abychom ji mohli přenechat automatismu neviditelné ruky trhu. Musíme přiložit své ruce, své mozky, svá srdce. Slibujeme. Zde před zraky patrona českých zemí svatého Václava. Před zraky velikánů českých dějin. Na tomto posvátném místě. V kolébce české státnosti. V pokoře před generacemi těch, kteří za tento národ bojovali. V pokoře před generacemi těch, kteří tento stát budovali. V pokoře před generacemi, kterým tento stát jednou odkážeme. Slibujeme, že budeme bránit naši zemi. Máme odpovědnost nejen za naši vlastní zemi, ale neseme nyní spoluzodpovědnost za velké dílo sjednocení Evropy, která je vlastní a matkou naší národní kultury, kontextem, v němž teprve můžeme porozumět jejímu smyslu. Jednou v Evropě jsme a v Evropě zůstaneme. Jenom v tomto rámci může naše vlastenectví být něčím jiným než zatuchlým provincialismem a nebezpečným nacionalismem. Vlasti zdar! Blaničtí rytíři. Našli jsme je ne v vnitru hory, ale v našem vnitru. A já vám děkuji. Satanství Halíka. Nešli a okresali nezmožnosti krátce. Satanství Halíka. Co bude po válce? Co bude po válce? Bůh jako všemocný, všemohoucí, my to máme přímo v první větě křesťanského kréda. Věřím nebo věříme v Boha, všemohoucího Otce, stvořitele nebe i země. Tady je velmi důležité pro pochopení té dynamis, té potencia, té síly stvořitelské. Tady je velmi důležité vědět, že se nesmí zaměňovat stvoření s nějakou změnou. Alors il y a d'abord la philosophie. Na začátku je samozřejmě filozofie. Podtrhuji, že konceptuální přístup filozofie je podmíněn dalšími myšlenkami a jinými praktikami. Mezi těmito filozofickými podmínkami figuruje politika. Jednak reálná současná politika a také dějiny politiky. Alors, je peux donc au moins poser la question suivante. Ptám se tedy, est-ce que ce qui s'est passé jestli to, co se stalo od roku 1989 v Sovětském svazu dans toutes les démocraties populaires de l'Europe centrale,
a potom ve všech lidových demokraciích ve střední Evropě a zejména to, co přispělo k vytvoření České republiky, jestli to byla událost, která má univerzální hodnotu. Česká republika zahavla, vlezla do prdele Spojeným státům oficiálně. Když Spojené státy napadly Irák, což je začátek celé té krize, tak Česká republika byla oficiálně součástí takzvané koalice ochotných, neboli Coalition of Willing. Tak aspoň do prdele mám takovou prostě odvahu, že nesu následky toho, co jsem udělal, ne? Já jsem proto, aby se sem vzalo aspoň 1 milion uprchlíků. Do Česka jenom. A právě proto, že tvorba je vždycky nějak spojená s vytvořením nového, mohlo by se to překládat jako umění, protože veškeré umění, je-li hodnotné, je jenom vznik něčeho nového, zásadně nového, co nestárne. Můžu zakončit tím, ano, to je dobré, že jsi vzpomněl, že umění jako pravá moudrost nestárne, zatímco veškerá věda zastarává a i filozofie zastarává. Všimněte si, že velké umění se nemůže říct, že je pasé. Nemůže zastarat Homerova Iliada, Odyssea, nemohou zastarat sochy Praxitelovi, nemohou zastarat obrazy Rembrandtovi. Zůstávají trvalé jako stále nové a mají tu sílu, když se na ně díváme, že se dotýkáme vzniku skutečnosti vůbec. No, a já si myslím, že bychom mohli pomalu jít na tu Česku se připravit. Delegace půjde. Jo, delegace v černých šatech. Myslma pustoší a můj strach ztrácí sílu a já dál do uší budu vštěpovat tě víru. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit lháře, pravdu svou v srdci měj, plivně jim do tváře. Lidé jsou neměnný, jen okolnost je tvoří. Bez zbroje brnění v sobě hledáme příkoří. Každej z vás je pak sám, svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujeme vůdce. Tak, dobrý den, mám radost, že jste tady a že přišel pan prezident Václav Klaus, kterého jste si to už viděli, pozdravili, ale znovu ho tady vítám. Dobrý den, dobrý den. Jak jsem už mým studentům řekl, Václav Klaus je člověk, který se pohyboval v politice v těch nejvyšších funkcích. Ministr hospodářství, financí, pardon. Ministr financí, předseda vlády, předseda vlády, prezident republiky, předseda parlamentu a tak dále. Čili je to člověk, který představuje vlastně člověka jako z druhé strany. Každej z vás je pak sám, svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, následujeme vůdce. A možná by bylo zajímavé dneska zjistit, nakolik je ta druhá strana odlišná, jaké postoje zastává nebo může zastávat a vůbec jaký člověk je Václav Klaus a jeho vztah ke kultuře, protože ho můžeme vnímat jako homopolitikus, jako člověka politického. Ale na druhou stranu, když je člověk politický nebo člověk umělecký, zůstává stále, nebo měl by zůstat stále člověkem normálním, čili člověkem, který vnímá svět nějakým způsobem.
A proto je tady pan prezident, abychom se ho mohli zeptat a abychom mohli rozvinout nějakým způsobem diskuzi. Já si to představuji tak, že po tomto mém krátkém díky zmateném úvodu, asi nebude sklenička, nevadí to. Takže promluví pan prezident a potom rozvineme diskuzi na základě vašich otázek. Proč to dal Klaus ústavnímu soudu? To je jenom slovo. Proč to nechtěl? Přesně. Ale činy se tak nekonají. Až k ústavnímu soudu to šlo, aby to Klaus nechtěl podepsat. A ústavní soud mu to potom nařídil, aby to podepsal. Jo? On věděl moc dobře, že to Proč není. to nechce? Když to byl samolibé zmetek, jako všichni ostatní. Ale on nechtěl do Evropy. No, ale ano. S tímhletím měl pravdu 100%. Měl pravdu. Ale všechny ostatní špatnosti, co udělal se Zemanem dohromady, je jedno velké svinstvo na českém národě. Stejně jako sametový podvod. Havel a jeho přívrženci. To je nimlich to stejný. Nimlich to stejný. Je to všechno jenom a jenom podvod. Nemá to nic s demokracií a svobodou nic společného. Dneska dávno všichni vědí, že to byla jenom komedie. 89. sametová revoluce. No a co udělal nejhoršího, Klaus? Nejhoršího? Já bych řekl kuponovou privatizaci. To byla bašta. Rozkradení státního majetku. Ale v mých očích se rehabilitoval nepodpisem té Lisabonské smlouvy, že ji nechtěl podepsat. Ne, děkuji pěkně, dobrý den, děkuji pěkně za pozvání. Jsem trošku zmaten, že rovnou je to uváděno jakoby z druhé strany, jo. To já nevím, jestli je to tak druhá strana. Ne, mimochodem, já bych řekl, že tak moje generace, která se dostala do politiky pádem komunismu listopadu 89, tak prostě není, myslím, typicky politická generace. Typicky politická generace je dneska prototyp pan dnešní předseda vlády. Rozhodujícím škůdcem, každopádně s rozhodující odpovědností, je premiér Bohuslav Sobotka. Nikdy v životě nikde nepracoval, nikdy v životě neměl žádný zaměstnání, nemá žádnou profesi, nemá background žádný, nic za ním není, a který rovnou dělal asistenta poslance v 18 letech a pak se stal poslancem a tak dále. Kdo ale je Bohuslav Sobotka? No. Je to člověk, který nikdy nepracoval, ze školních škamen s formalizovaným právnickým vzděláním a bez praxe vstoupil rovnou do politiky a dokonce, ač odborně nezpůsobilý, vykonával ve vládě toho Koloťuka, co to myslel tak upřímně, funkci ministra financí s jednoznačným zadáním, a to uskutečnit bezprecedentní loupež za bílého dne, a to byla privatizace ostravsko-karvinských dolů. Připomeňme si, společnost OKD byla prodána v roce 2004 společnosti Carbon Invest za 4,1 miliardy korun. Bakala, k tomu byla privatizace, že jo. Jak najednou byly Pordy, Kladno a tak dále, no tak byl i Bakala a on zprivatizoval OKDčko a tak dále. A za to mu stát prostě i řekl, no OKDčko mělo tyhle ty byty, to dostal. Ale nestaral se o to, že jo. Keller to nazývá, sociolog vlastně, že dříve, ještě v 60. letech se vedla válka, aby byla překonána chudoba, a to se prostě vede válka s chudými. Spolu s OKD ale byl novému majiteli převeden i největší bytový fond v České republice. 43 000 hornických bytů. Tento bytový fond vůbec nebyl formálně zahrnut v oceňovaných aktivech OKD. To proto, že tyto byty měly být za příznivé netržní ceny převedeny na nájemce, bývalé horníky, jak nejdříve slíbil stát, a potom i jeho nečekaný nabyvatel Zdeněk Bakala. No, Bakala to je největší zloděj a prostě on to dostal prostě za babku a vyrežoval na to obrovské peníze, jo. A teď požaduje po státu, ať mu pomůže. Ano, přesně tak, ale Zeman ho vyzval, on říkal, jo, ať prodá RPG. Ano,
dejte ty byty, co jste dostal, za to, že vy budete spravovat ty doly. Jo, on slíbil, že bude spravovat ty doly. A že nic za to nebude ano. nikdy chtít. A za to dostal ty byty, takže nechcete spravovat doly, tak vraťte ale ty byty. Mašličky nemají ty peníze, bohužel. Právě. No. Tak další. Ale pomašličkovávat peníze by bylo dobrý, no. Jo, tam se hlásí. Ty špinavý, ty černý by měly být hlavně jako to. pomašličkovaný rovnou, aby to bylo jasný. No celá debata a tak na mě čtvrtstoletí existující, že neznám černé peníze, přeci je... Špinavý peníze je samozřejmě vytržený z televizní debaty, kdy já říkal, na těch penězích to není napsáno, nemají tu mašličku a když ji vemete do ruky tu 1000 korun, tak to na ní nepoznáte. Mi řekli, že neuznávám, že jsou špinavý peníze. Jo. Já jsem říkal, nejsou poznat. Jsou součástí vývoje společnosti na začátku, po každém zlomu, po válce, na začátku osídlování Ameriky. Všude byly špinavé peníze, které samozřejmě časem se jakoby vyčistili, ale na začátku všech velkých změn byly špinavé peníze, to se třeba se podívat do historie. To není, to zkrátka existuje. V současném světě 1% populace vlastní 46% zdrojů a 10% populace, světové populace, vlastní 86% celkových světových zdrojů. Tady je krásná ukázka zhovadilosti českých restitucí. Úplně krystalicky krásná ukázka. Jakýsi zmrdi šlechtický po revoluci prostě přivandrovali zpátky z Ameriky do Zbraslavy a zrestituovali Zbraslavský zámek. My, když jsme se sem nastěhovali, tak nám soused řekl, jděte se projít do Zbraslavského parku, to je krásný park, tam prostě od dětství chodíme. Tak jsme sem vyrazili s kočárkem a tady prostě ty zmrdi, co ukradli prostě ty zámky a tady ta pravicová blbost jim to prostě umožnila po revoluční, tak si tady na to nalepili soukromý majetek, vstup na vlastní nebezpečí. Jako všechno zalígrovan. A teď tady takhle zazvoním a uvidíme, co se bude dít. Jestli nás pustí ty zmrdi k sobě do soukromého zámeckého parku. Rozkradače český země, vyházíme je! O ten zámek se v podstatě celý národ staral půl století. Byly tady sbírky Národní galerie, čínský umění, asijský umění. To prostě všechno šlo do hajzlu, protože se sem nastěhovali soukromí majitelé nemovitostí a podobně. Dobrý den! Já jsem sem přišel do zámeckého parku se projít, jako vždycky jsem sem chodil jako kluk. A jak to myslíte soukromí? No počkejte, tak to mi nepustíte do parku se projít? A tady ta část parku je teda soukromá, jo? No to je něco teda, takže no doufám, že už brzo bude revoluce a zase vám to zestátníme. No, teď vy jste přišli to ukrát celému národu, no, vyčorovat. No vy jste pěkný zmrdi, jděte do hajzlu. A to není přijatelné, protože my platíme příliš vysokou cenu za modernitu. A touha po západě ta stále trvá. A tento problém jsem tady chtěl zdůraznit a tento problém se vás také týká. Protože vy jste lidé, kteří mají vlastní historii, ale máte určitý komplex a jste trošku zmrazeni tím, co se tady dělo předtím. To bylo potřeba samozřejmě zničit, ale na druhou stranu byste se neměli spokojit s tím, že jenom kopírujete to, co je jinde.
ale snažím se vás spojit, snažím se vyburcovat český lid, český národ. Začnu objíždět města, náměstí, budu rozdávat letáky, budu vás vyzývat k boji za svobodu, boji za naši zem, za naši vlast a za náš národ. Nemůžeme čekat! Přátelé, já vám děkuju, vážím si vaší podpory. Vážení občané českého národa, prosím vás, vyzývám vás, pojďte do ulic, začněte bojovat, přestaňte mít strach. Jsem obyčejný člověk, mám strach jako vy, mám rodinu, o ní se taky bojím, ale nemůžu nečinně čumět na to, jak nám tady islám bude velit. Podívejte se na Evropu, podívejte se na Anglii, na Německo, co tam se děje. Teď je to strašný, jsou tam boje, války pomalu už. Tady zatím nejsou, ale pro Boha uvědomte si, že tu můžou být. A toho se bojím. Vážení občané, znova vás vyzývám. Pojďte za svobodu, pojďte za náš národ, za naši vlast. Děkuji. Ví někdo z vás, co se momentálně děje na vojenském prostoru Libava? Kolik je tam momentálně spojenecké armády, která by u nás vlastně neměla být? A proto se klaním před veškerýma lidma, kteří dneska přišli, a jsou to muži, ženy, nebo dokonce i pán ze psem. A proto ještě jednou to zprofanované Havlovo heslo pravda zvítězí, ale zvítězí pro nás. Děkuju. Ty voňky už jsou pryč, tahle to je to, ale tam vzadu budou ještě. A tamhle z těch kousíček růží a tady mám takových pár kaktusů. Kalanchoe, tak ty se taky rozrostly. Tady, no tohle jsou ty různý kaktusy, jak se tenhle taky už povyrostl. Na Tatrou sa blízka hromy divo biju. Zastavme sa, bratia, oni bratia, Slováci ožijú. Veď sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Pan doktor Daniel Kroupa přednese referát na téma obrana liberální demokracie v závorce proti revolucím a reformacím. Jsme velmi rádi, že pan doktor Kroupa přijal naše pozvání, protože je nejenom významným politologem, ale má za sebou i dlouhou politickou praxi, která začala vlastně už v době totality, kdy působil v disidentském hnutí. Oni to dávají takhle. Jídovou oporou byl přední český filozof Jan Patočka. Patřil k významným činitelům vlastně naší první porevoluční pravicové strany, známé pod zkratkou ODA, Občanská demokratická aliance, která vznikla vlastně ještě před založením ODS a v letech
1998 až 2001 byl jejím předsedou. A teď se prosím dohodněme za A jak dlouho. No, to bychom rádi. Já bych technicky, já dlouho nebudu, protože já fakt jako musím ještě předtím s těmi lektory jako promluvit, ale chvilku budu jako a to už záleží tady na kolegyních. Jednu se, no vlastně nezáleží, kolem jedné se začíná, po jedné. Mně jde o to, podle toho, jak to zhruba bude dlouhé, já potřebuji vědět 5 minut, 10 minut nebo minutu. Impressed by the Germanic precision of the opening of the meeting today, precisely on time. Na mě udělala velký dojem ta německá, germánská preciznost, se kterou dodržujete časový rozvrh, jako například začátek dnešní tiskové konference. Václav Havel patřil k těm, kterým se podařilo vstoupit do určitého povědomí, ale vlastně poměrně úzké vrstvy. A on se od počátku už vlastně v disentu stal vůdčí osobností. A i když to byl člověk, který cítil různé rozpaky, byl přemýšlivý a podobně, tak to, co uniká lidem, kteří se ho snaží nějakým způsobem zobrazit, je, že byl skutečnou autoritou a že ve chvílích krize byl schopen velmi důrazně se chovat jako vůdce. Tato vůdcovská role Václava Havla je vlastně dodnes nedoceněna. A myslím, že to reflektuje také pro mě velice zarážející poznatek o východoevropských disidentech, kteří byli od jiných disidentů odlišní tím, jak byli zaujatí více sami sebou než mezinárodními událostmi. So just to give an illustration in relating to Czechoslovakia, I mentioned last night that immediately after the fall of the Berlin Wall in El Salvador, US defended. Já bych vám uvedl jeden příklad, který se vztahuje k Československu tehdejšímu, protože já jsem to uváděla už včera na té veřejné debatě, hned po pádu berlínské zdi v jedné z latinskoamerických zemí, El Salvadoru, se stalo, že byla armáda, která už měla na svědomí tisíce obětí, byla poslána na univerzitu, kde vlastně zavraždila 6 předních latinskoamerických intelektuálů, kteří tam byli jezuitští kněži. A v zápětí na to Havel přijel do Spojených států, kde měl projev před Kongresem Spojených států s obrovským úspěchem, s obrovským aplauzem a vlastně tam chválil Spojené státy jako obránce svobody. A představte si to naopak, představte si, kdyby ruské síly v Československu vtrhli na univerzitu a zabili tam Havla a půl tuctu dalších předních českých intelektuálů a nějaký latinskoamerický intelektuál by přijel do Ruska a kde by měl příležitost mluvit v Dumě a vykládal tam o tom, jak Rusko je obrovským obhájcem svobody. To přece je úplně nepředstavitelné. But when it happens from an Eastern European dissident, it's not only conceivable, but it happened and it's applauded. And that's very characteristic. The Eastern European dissidents, as compared with others, tended to regard themselves as the only oppressed people in the world. Ale to, že si to mohl dovolit, nebo že to vůbec udělal východoevropský intelektuál a ještě se mu za to aplaudovalo, je svým způsobem charakteristické. Takže já bych řekl, že východní Evropa vždycky měla určité postavení, které bylo svým způsobem privilegované a východoevropští disidenti si v sobě utvrdili pocit, že oni byli ti jediní utlačovaní na celém světě. Protože když jsem tady zmínil ty latinskoamerické dizidenty, tak v podstatě je dneska nikdo nezná. I kdybych já je tady vyjmenoval, tak zřejmě ty jména nebudete znát, přestože se jednalo o arcibiskupa, který byl zavražen v okamžiku, kdy sloužil mši.
tím bych chtěla podpořit to tvrzení, že východoevropští intelektuálové a dizidenti vždycky měli takové mimořádné postavení. Žádní jiní intelektuálové nebyli velmocemi tak podporováni, přestože jejich pozice nebyla nějak výjimečná, ani to jejich utrpení nebylo nějak výjimečné, ale přesto začali mít pocit, že svým způsobem i výjimeční jsou. Když mne 27. října loňského roku naposledy zatýkali, nevěděl jsem, jestli to je na 2 dny nebo na 2 roky. Když mi přesně měsíc poté řekl rockový hudebník Michael Kocáb, že budu asi navržen do funkce prezidenta, myslel jsem, že to je jeden z jeho obvyklých žertů. Když mne 10. prosince 1989 můj přítel, herec Jiří Bartoška, navrhl na velkém mítinku v Praze jménem Občanského fóra do úřadu prezidenta republiky, považoval jsem za vyloučené, že mne náš parlament, zděděný po předchozím režimu, může do tohoto úřadu zvolit. But if we have something to learn from United States, ale pokud se můžeme něco naučit od Spojených států amerických, is that we already have socialism for those who are rich. Tak to, že vlastně socialismus už máme pro ty bohaté. If you are a poor unemployed worker, you lose everything. Ale pokud jste chudý nezaměstnaný dělník, přijdete o všechno. If you are rich enough, the state will give you money. Pokud jste dost bohatý, stát vám ještě přidá. And therefore they don't share the kind of internationalism that's common to dissidents in most of the world, which is a very striking difference. You see it when you travel around the world and are in contact with dissident elements. And I have a feeling, to get back to the beginning, that the insularity of the perspective probably reflects the same thing. Some sense that Eastern Europe was uniquely oppressed, so we're only concerned with ourselves. In fact, it was oppressed, but by comparative standards, much less than in US domains. Ale ten útlak tady určitě nebyl tak velký, jak na jiných místech světa, které byly vlastně pod americkou nebo v americké doméně, kde přicházeli o život 100 000 lidí, rukou teroristů, kteří byli dílem ve vycvičení v Rusku a kteří vraždili v Latinské Americe, na Filipínách anebo východní Asii. Ale po celém světě to není takto vnímáno. Jenom v té východní Evropě je jakýsi trend nevnímat ty mezinárodní události tak, jak by se to stalo kdekoliv jinde. Dizidenti kdekoliv jinde po světě by měli potřebu věnovat se mezinárodním událostem, ale tady zaznamenávám tu insularitu, o které jsem hovořil. Václav Havel byl člověk, který byl vždy zaměřen jako intelektuál k ideálům, ale byl to člověk, který naprosto neměl, řekl bych, politické ambice, vybudovat nějakou politickou stranu, řídit nějaké transformační kroky a podobně. I když v té revoluční fázi on se ocitl v pozici vůdce. Vy si vážíte toho Havla? No jak? Samozřejmě. Proč bych si ho nevážil? No, protože podepsal ten vstup do NATO. No, já vím, ale tak jako celkově, pač, Občas tady chybu. Havel není hlavní zvláštnost. Hlavní zvláštnost, že málo kdo má po revoluci tam ty dole. Každý z vás je pak sám. Tam je dokonce Lenin, akorát Stalin tam chybí. Byl nám dán, následujeme vůdce. Tam je Feuerbach, Marx, Engels, Lenin. A Komenský. No a tady toto, to jsem vám říkal, že ten obraz jsem já udělal podle fotografie jako vzpomínku na své zajetí.
Karel pracoval ve výzkumném ústavě zelinářském jako knihovník. On byl u P.T. Páku 4 roky. První likvidovali ten klášter, to bylo v dubnu 1950. Sváželi ty vlastně takto vlastně neoficiálně zatčený prostě příslušníky těch řádů autobusama sváželi do takových koncentračních klášterů, jo. Takže on se dostal do Broumova, kde ten obrovský klášter broumovský byl prostě předělán na vlastně velký sběrný tábor tady pro ty příslušníky těch mužských mnišských řádů, takže jich tam bylo několik set v tom Broumově, jo. Museli si to tam upravit, mimo jiné tím, že museli sekerama rozmlátit tam ty nádherné knihovny a vyházet všechny ty knížky z oken a to se odváželo a tam se pak navezly takový ty železné postele, prostě vždycky 2 nad sebou, že. A tam byl několik měsíců v té internaci. Od konce dubna roku 50, čili květen, červenec, srpen do 5. září, kdy nás poslali do PTP pak na mnoha léta. A tady byl ten začátek té Odiseji. Velmi zajímavý, poněvadž tady v této budově... No a co jste chtěla? Tady v této budově jsme pracovali, že jsme čistili plátno. A to bylo gymnázium, do kterého chodil k benediktinům Alois Jirásek. A potom většinu těch mladších mnichů a kněží, třeba už vysvěcených, poslali k PTP a čas zavřeli a rozdělili s nima prostě soudní procesy. No. A tady se podívejte, Takže on se dostal takhle poznáváte ho? k těm PT pákům a tam byl skoro 4 roky. Kdo je to? Flos. No ano, víte, kolik mu bylo? 21. No ne, to je právě děláno. Právě tam. Potom, co jsme odešli do pevnosti Komárno a potom do Hajníky, tak jeden spoluvojín mě udělal takto, protože měl udělat Lenina a Stalina, zůstala mu ta hmota, tak říkal udělat. No a on byl jeden z těch, který se nevrátil, pač tragicky ho srazilo ho auto. Těsně, než jsme se vrátili, a necelý měsíc propuštění po létech, tak jeho rozdrtilo auto, když jel na kole. No. Jmenoval se Janovský. Tadyhle to je taky strašná komedie českého národa a současnosti. Jo. Teď se katolíci začínají oprašovat historii, dělají se z nich lidumilové. Tady český národ má zkušenost s katolictvím v postavě tadyhle toho chlápka, jo, kněze, a teď dělají z těch katolíků šílení jakýsi vlastence. Jenom si vemte, že byl na Staroměstském náměstí Mariánský sloup a když vznikla republika, ne, když jsme se zbavili Rakouska-Uherska, tak tam přece anarchisti napochodovali a svrhli ten sloup. Jo, nějaký Sauer, anarchista, jo, všichni ty lidi v podstatě byli proti katolictví. Jako tak co, kde je pravda? Jakou pravdu? Za pravdu. Za pravdu. Za pravdu. Udvarp az. Udvarp az. Udvarp az. Je to dneska. Udvarp az. No a samozřejmě jsem si tam dal svého miláčka. U něhož je zajímavý nejenom, že Jan 23., že jsme ho milovali, ale u něho
se stalo něco, protože já nechci moc umírat, nebo nemám vztah, že bych rychle chtěl odejít z tohoto světa, tak když hlásili pořád, že umírá, sotva začal ten koncil, tak už umíral na raku, tak jsem možná 2krát slzama zalitej nabízel Bohu život. To nikdo neví. To nikdo neví. Jako, že by radši to nikdo, sám, že nabízím, kdyby aby on žil. No, tak jsem se sám sobě divil, poněvadž to muselo být něco, to jsem nikdy nikomu jinému neudělal. Svolal koncil a zavolal na koncil Hanse Kinga i Ratzingera, pozdějšího papeže z Tübingen, no ale sotva koncil skončil, tak oni se rozešli. Všechno je to překroucen, postaven na palici, kreténi převzali moc v republice, kapitalistický svině, za pomocí těch prasat církevních, klerikofašisti, zasraný církevní, různý ty dukové, vlkové, šnekové a šňuplové, prostě malí. A maliové, jako jo. Ten malý, to je taky týpek, chartista, no to je něco strašného. Jak někdo může sklouznout vůbec do náboženství, jo? Což je to úplně to nejstrašnější, co vůbec si civilizace vymyslela. Postavený na hrůze ze smrti, dělat instituce, které vydírají prostě ty chudáky. Jo, a teď paraziti všech náboženství, přisajte se prostě na tom strachu lidí, nejistotách, nepochopení života, smyslu. To je tajemství. Podle mě to nejvíc představuje ženu, kterou nejvíc ctím a obdivuji a každý den s ní hovoří Panu Marii, Ježíšovu matku. To je prostě obrovský výtvor přírody, čistota, krása, jednoduchost a přitom jedinečnost. No. A uděláme si z toho instituci, tlustý pupky, dukovský kráčí, se svatým Václavem Lepkou, zvrhlé rituály odporné, prostě celý národ pokleká na svá kolena na Velehradě, jak debilové, přichází smradlaví prcačkáři v těch krojích hnusných katolických, čepice na hlavě, takový různě stvarovaný smrad, prostě potu odporného se z nich line. Salve Regina, čili to je ten hymnus, co se denně zpívá v kostelích, Zdráva z královno a tak dále. No. Málo se to chápe, to tajemství, ale na většině slavných obrazů je to vyjádřeno, jak stojí pod křížem. A taky se říká, že jedna z největších skladeb je Dvořákova Stabat Mater, čili stála matka, Stabat Mater Dolorosa, Juxta Crucem Lacrimosa, to je ten starý hymnus, stála matka, prostě plná slz a vedle kříže plná bolesti. No a toto je, ty lilie, to umí Jirenka lepší, co to je? No to je lilie normální. Ty jsou taky krásný, ale bohužel tak se zkracuje léto, že většinou vidíte, že už to zase končí, sotva to začalo. Dřív jsem to malovával, když byla škola malířská tady a teď tam to tak zářilo, tam se maloval ten dům přes ty květy, no ale už zase je to, já nevím, proč tak rychle ta krása končí. Et ne va-t-on entrer dans la phrase de Pirandello? Jak říkal Pirandello, každý má svoji pravdu. Ale když řekneme, každý má svou pravdu, tím pádem už neexistují žádné pravdy. Já jim vždycky říkám,
nežeňte se do toho života, tak i pivoňky jsme měli a tam už jste neviděli ani jednu. Ano, to už jsem říkala. Já říkám, holky, co se ženete tak rychle do všeho? Za chvilku budete zase pryč. No, tak pojďme ještě na konec zahrady, tam máme ještě pár růží. A ta tajemnou rostlinu, rostlinu, kterou asi nepoznáte. Shodovali jsme se s Václavem Klausem v tom, že je třeba tu privatizaci provést co nejrychleji, protože tehdy velkou část průmyslu ovládali nomenklaturní kádry, jimž zákony schválené ještě v rámci Husákova režimu umožnili ty podniky privatizovat divokým způsobem a tím, že si založili prostě vedle toho podniku, který řídili vlastní a postupně převáděli aktivity z toho státního podniku na ten svůj vlastní. Jak nám tady jezdili, jak to Karel začal tady organizovat ty filozofické týdny, jo? A zval tady na to prostě z Německa, prostě ze západu ty přední osobnosti, jo? Tak samozřejmě hlavně ti, co tady jezdili ty první roky hned, jo? No tak se prostě nesmírně zajímali o to, co se tady děje, jo? A co nám téměř všichni říkali? Prosím vás, vy jste pro nás naděje, že vytvoříte něco jiného než náš kapitalismus. Jo? Doufám, že nebudete prostě kopírovat všechno, co je u nás. A ono dokonce ještě by bylo dobrý, kdyby se to kopírovalo. To bylo. Ono se to ani nekopírovalo, ty dobré věci. Jako holandský zákony na odhalování špinavých peněz a tak. Oni ani to neudělali. To opravdu, kdo si myslí toto, tak ještě pořád nepřekonal komunismus, pořád ještě hraje jakési minulé bitvy, které už dávno dneska neexistují. Přeci v dnešní době nějaký Sobotka ve vládě jako předseda vlády je naprosto figurka v ruce mediokracie, v ruce Václava Moravce přeci ne. Kdo má moc v naší zemi je Moravec a nikoliv předseda vlády Sobotka. To je mystifikace, že my si tady vládneme sami nebo něco. Babiš neřekl do dnešního dne ani jedno jediné slovo Evropská unie. On na významná témata neřekl nikdy ještě ani slovo. A co má doma za obrazy, to my nikdo asi nevíme. Nevíš? Ten autobus, ne? Ale to bylo čistě gesto, aby si získal nějakou míru popularity. To vůbec nevyprávělo o nějakém jeho estetickém názoru 100%. To bychom zbytečně mu podsouvali něco. Podívej se, Heleno, elementární věc, v dějinách se to pořád opakuje. Ta většina, bohužel, vždycky podpoří to nejjednodušší řešení. Lidi nemají rádi komplikované řešení, jo? A pomalý. Ten Klaus prostě přesvědčil, že to bude rychlý a jednoduchý. A oni prostě to podpořili. Tak zaprvé já mám rodině, když je takový nějaký kousek vedle pradědeček byl Mikoláš Aleš, tak já máme doma nějaký rodinný Alešový obrázky, což nevím, jestli obstojí dneska tady, no. Tak Aleš je strašně zajímavý tvůrce, takže já myslím, že Aleše mají rádi. Pak já myslím, že jsme vnímali takovou opravdu tu naší modernu českou, to člověk vnímal nesmírně a ano, teď mám samý knížáky doma, jako samozřejmě, no, je to hrozný teda, no, ale jako... Známka je špatně vkusu. Tak ještě někdo? Zrovna teď moje jedna z nejlepších prací za 20 let, co jsem udělal, tak bude vystavená v Národní galerii a zřejmě i odkoupená Národní galerii. A to jenom proto, že přišel nový ředitel, který přišel a okamžitě věděl, o čem to je ta práce. Na rozdíl od minulého ředitele, který byl slepej a pitomej, že jo? A byl tam 15 let, že jo? Jo, přesně tak. Ten to pochopil. Knížák nikdy, že? Takže to je vždycky o tom, a už jsme zase zpátky u té institucionalizaci, když tu instituci reprezentuje omezený člověk,
tak ta celá instituce trpí. Že? No. A proto jsou instituce ve své podstatě nežádoucí. Pro jakýkoliv hlubší duchovní prožitek je to smrt. No, ale jsou instituce. nenahraditelný svým způsobem. No, Já se otázka, jestli není už konečně doba se zbavit institucí a začít každý sám za sebe. You have to accept that life is hard. Musíte přijmout, že život je zkrátka těžký. You have to accept that socialism was an illusion. Musíte přijmout, akceptovat to, že socialismus byl pouhou iluzí. My jsme zoufale nechtěli, aby se naše země teda vrátila zpět do 68. a pokračovala v reformním komunismu. To byl také jeden z důvodů, proč jsme třeba vystupovali potom proti Alexandru Dubčekovi a mnohým těmto lidem. Jenomže z velké části neúspěšně, protože tito lidé měli obrovský drive k moci. Možná už to, co se stalo v Československu v roce 1968, revolta proti politickému režimu, proti utlačujícímu politickému režimu, Dubčekův návrh socialismu s lidskou tváří a poté potlačení hnutí sovětskou armádou, možná to vše už byla událost. Něco, co se stalo tady u vás a přesto to mělo možná univerzální platnost. Možná byste mi řekli, ale tehdy to byl neúspěch. Ale některé neúspěchy představují velmi důležité události. Například Pařížská komuna v roce 1871 byla taky hrozný a krvavý neúspěch. Nicméně to bylo první dělnické povstání, které převzalo moc ve velkém městě a byla to první politická událost, kterou se zabýváme dodnes. To prostě zase někdo potřebuje, protože to souvisí se socialismem a se socialismem je všechno špatný, tak se prostě posere a i to veliký, co se tam stalo, je? A co je to velký? Co je to velký? Byla to jedna z největších spour prostě proti etatickému represivnímu socialismu a pokus vytvořit socialismus demokratický. To bylo potlačený společně Západem i Východem, tehdejším, jo? Oni byli ty reprezentativní prostě kruhy politicky na západě z toho byli vyděšený taky a v podstatě proto ani necekli, když to ti Sověti udělali, nechali je to udělat. Takže to je jejich licoměrnost pořád, co vykládají. Ne všichni ti reformní komunisté, řekněme, se chtěli vracet do roku 68, ale mnozí z nich uvízli v těch představách socialismu s lidskou tváří, doplněného trhem, ovšem s dominancí státního sektoru. V prvním případě, že by se jim to skutečně podařilo takto udržet, tak ta naše země by se propadla k postupné zaostalosti. A za druhé, v případě, že by, což je mnohem pravděpodobnější varianta, že by nedokázali zabránit té spontánní privatizaci nebo divoké privatizaci a proběhlo by to jako v Maďarsku, že by tedy ty podniky zprivatizovali nomenklaturní kádři a vlastně by ten systém, celý systém tržního hospodářství velmi delegitimizovali. Jirenka mě připomněla nedávno, že náš jeden z největších filozofů a obrozenců Bernard Bolzano, genius, ve svém státovědě napsal větu bohatství je lup. Masaryk o tom věděl, ale moc to nechtěl rozvádět, pač to bylo ošidný, ale tento genius řekl, bohatství je lup. A to bylo ještě v duchu, já ještě musím říct jednu větu, to bylo ještě v duchu církevních otců Augustina, Jeronima, který žili v 5. století, 700 let před Tomášem. Tomáš to jenom převzal od nich už zjemnělé.
ty byly vůbec daleko ostřejší, že všechny statky jsou společné. Čili už ten Tomáš byl daleko od původního Ježíše a Kroupa ještě jednou dál. Prostě pač to, co říká teď František, papež, že evangelium je jednoznačně plně zaujato chudými. Ale my jsme už řekli, byla by blbost propagovat chudobu. Tomu musíme napsat. Čili skromnost ano. Nová skromnost. Taková zdravá, prospěšná, jo. Poněvadž když budou, to je pravda, to by měli Kroupa pravdu. Když by byli všichni žebráci, tak by nebylo u koho žebrat. Karel má alibi, pač on předtím varoval v tom svým projevu na té generální, on byl poslední, kdo mluvil na té generální stávce na náměstí tady a on to tam řekl. Jo? Pozor, nesmíme opustit prostě ty klíčové ideje z 68. roku, té zásadní demokratizace té společnosti. Jo? To musí prostě nějakým způsobem se teď realizovat, anebo bude zle. Prostě ta klausovská mašinerie to přejela, tam byli lidi, kteří to chtěli dělat jinak, ale to bylo všechno, to bys musel všechno do detailu zkoumat, jak se likvidovalo družstevnictví, jak se prosazovala jenom jedna forma vlastnictví. Jo? Jsou tu pořád ty kolektivistické touhy, jako které tady přežívají v minulosti z avantgard, z bolševismu, z diktatur. Zkrátka, to pořád přežívá. A já si myslím, že současné umění právě problém má v tom, že nedovede najít důvod pro svou existenci. A on ho pořád hledá. A hledá ho bohužel příliš kolektivisticky. A to si myslím, že je ten problém. Že se zapomíná na to, že umění musí být elitní. Ne v tom smyslu, že ho nemůžeme rozumět, ale že je elitní, protože zůstává jakoby ve vztahu jednoho člověka k dalšímu člověku. A to si myslím, že je na tomto podstatný. A to dneska nikdo nechce slyšet. Nebo to oficiální umění, které se tváří jako oficiální, má pořád takový tendence působit obecně. A já to chápu, ale pokud nenajdeme nějakou společnou víru, společný jakoby duchovní jazyk, tak nemůžeme hledat jakoby společná vyjádření, nemůžeme působit masově. Nemůžeme si vzít jeden jazyk a říct, toto je ten jasný oficiální jazyk, který má umění používat. Já si myslím, že to hledání místa, funkce, umění je dneska strašně podstatný. No ne, já když tady slyším to umění chce, umění dělá, umění působí, nebo co, tak já se pořád tam, co to je. Ale to nikdo dneska neví, co to je právě. Ale proč by to měl vědět, Milane? Protože tu otázku klade. A proč by si to kladl? Protože to dělá. Ale tak je hloupý teda, jako. Já s tím souhlasím, že je hloupý. To přeci nemůže, jako. Ale dělá. Nic jako umění s velkým U nic takového neexistuje, ne? Jsou tisíce jednotlivých uměleckých produktů, děl, které každé z nich nějakým způsobem působí, ale není nic jako působení umění an sich, jako jo. Ale dneska my blbí ekonomové jsme metodologicky... Jak můžete říct my ekonomové? No my ekonomové máme, tak ekonomie je do jisté míry pevně definovaná doktrína, která má svou elementární metodologii, má své základní hypotézy, má své základní teze. No a jak vy můžete zpochybňovat my umění, když... Ale umění nemá takhle není rigorózně definovanýho něco takového. Faktem je, a to je tady vidět, mám obrázek. To, co ukazuje, je enormní hladina newyorské banky Mellon. Kolik prostředků ve skutečnosti drží. Tady je vidět, že drží 28,5 bilionu dolarů. Bilionů, nikoliv miliard, nikoliv milionů. 28,5 bilionů dolarů prostě drží v penězích.
A to je téměř dvojnásobek hrubého domácího produktu samotných Spojených států. To znamená, že je nepochybné, že investice by mohly být provedeny ve velkém měřítku, nejen ve Spojených státech, ale po celém světě. Celý svět by se mohl dostat z krize, ale samozřejmě, že pokud to leží v bance, tak to není investované, už to není kapitál, jsou to prostě jen peníze, není to v oběhu, protože peníze, které se nepoužívají, přestávají být kapitálem. Z čehož vyplývá, že se nacházíme ve fázi kapitalismu, kdy kapitalismus nefunguje. Je zřejmé, že nefunguje a o tom je právě ta krize. O tom byla i ta minulá krize. Víte jenom o tom, jak státu či substátu poradit, koho má podporovat. Jedině o tom je celá ta debata doteď vedená. Ten rův patří, ten má technokratický názor. To je technokratický? Nejlepší umělci... Já hodnotím vás, to není technokratický názor. Něco vytvořili a jejich výstavy tady byly určitým zázrakem, tak to ani jeden z nich nedostal grant. A to já přeci vůbec nedoporučuji. Ale já říkám právě, že já to nechci přeci, aby se to dělalo. Ale vy to chcete. Že se dávají granty, to není špatné. Špatné je, kdo to rozděluje. No a kdo by to byl? Jsou bozy nějaký, který by to měli? Můžete, jo, občané, nech si přečtou tuhle knížku od nadačního fondu proti korupce, za 20 let to jsou všechno jeho levárny. Že ovšem nejvíc podvádí současný ministr financí je bohužel také smutná. No to je zase, největší zloděj tady vykládá, největší korupčník, vůbec nechápu, proč tady sedí, ale vy jste ho pozval. Jako. Protože je to volený zástupce lidu, stejně jako vy, pane. Zástupce lidu, tak jako mě je líto těch lidí, který on zastupuje. The bourgeois parties are looking more and more bankrupt. Buržoazní strany vypadají čím dál víc korumpované. Když se podíváme na Británii, konzervativní strana má problém, Labouristé jsou beznadějní. Není tu levicová strana, ale myslím, že to nebude trvat dlouho, než se něco objeví. Lidé se snaží něco ustavit. Myslím, že se to stane. Fakt, že ve Skotsku dělnická třída volila nezávislost, samozřejmě nebyl socialistický akt, ale oni to dělali jako socialistický akt. Což je podivné samo o sobě. Cesta k založení dělnické strany nebude rovná, protože věci se obvykle nevyvíjejí takhle přímo. Možná to půjde přes několik odboček, ale stane se to možná rychleji, než si myslím. Ten dialog mezi tou vírou a pochybností je trvalá záležitost. Celku jedno. To koukáte, co? Dělali jste někdy něco tak půvabného? Slyšel jsem moc hezkou historku, jak Pán Ježíš je na fotbalovém zápasu mezi katolíky a protestanty. I heard this story. Jesus went to a football match between Protestants and Catholics. Katolíci dají gól a Pán Ježíš tleská, vyhazuje klobouk a říká hurá, gól. The Catholics scored a goal and Jesus is really happy, jumping around. Pak dají protestanti gól a Pán Ježíš taky vyhazuje klobouk a je šťastný a tleská. And the Protestants score a goal and he's also very happy and really cheerful. A někdo mu říká, člověče, komu vy vlastně fandíte? And someone asks him, but mate, who are you actually supporting? A Ježíš říká, nefandím nikomu, já mám radost, když je fair play. I'm not supporting anyone, I'm just happy for the game to be fair play. A já myslím, že když se Pán Bůh dívá na ten náš vnitřní zápas mezi tou vírou a pochybností, tak má radost, když je to fair play. And I have a feeling that when God looks at the dialogue that we lead between the two parties within us, he's happy when it's fair play. Ano, svatováclavské Václavství, pane starosto, milí Pražané, to je střed Prahy, matky měst.
Šli byste na upálení? Tehda, když naše matky, sestry, manželky putovali po 25. únoru 1948 do vězení, tak s nimi do vězení putovala Panna Maria, paládium země české. Jsme v Kostnici, je rok 1415. Je to malé město. A když si představíte, kolik tam bylo potentátů, já jsem si to vypsala. Bylo to největší shromáždění středověku, dneska bychom řekli mega show. Bylo tam, kromě papeže, dokonce 3 papežů, 23 kardinálů. Evropa jich tenkrát víc neměla. 27 arcibiskupů, 106 biskupů, 28 knížat a králů. Je středověk. Zavřete oči a představte si filmy, které znáte. 78 hrabat, 676 rytířů, 516 komediantů Věrko a 718 nevěstek. Jan Hus, reprezentující čistotu života, nekomercializaci, kapitalismus neznající. Teď se otoč, Heleno, a natoč se na symbol kapitalismu, kde se Hus vetknul do nápisu. Zde máte Husa, soudobého Husa. Právě ten Kostnický koncil, který odsoudil Husa, tak taky ale zbavil úřadu papeže právě Jana 23. Jako vzdoro papeže. Tenkrát se řešilo trojpapežství, mocenské věci. Nějaký Hus byl takový drobný detail, který pil krev těm mocným. A vidíte, jak je to po 600 letech. A Jan 23. v tom 20. století, když byl zvolen papežem v roce 1958, tak si vzal jméno toho papeže, který byl vlastně koncilem zbaven toho svého úřadu, připravil svolání druhého vatikánského koncilu, který znamená ve vývoji katolické církve prostě jeden z základních bodů obratu. Přičemž lidé jako právě Ratzinger se snažili ty pozitivní výsledky tohoto reformního koncilu co nejvíce omezit, zmrazit, ba úplně zatlačit prostě do pozadí. A tím se vlastně způsobem vrátit k tomu, co bylo předtím a co se ten Jan 23. snažil překonat. Bůh se nelze odnaučit. Je v nás a my o tom víme. A náboženství patří k nám jako genetická výbava. A já o tom hodně často mluvím. Taky o tom mluví Tomáš Halík, že je to antropologická konstanta. The struggle is not over. The struggle goes on. Boj neskončil, boj pokračuje. Srdečně vítáme pana prezidenta Václava Klause. Remember, when Jesus Christ says, if you don't hate your mother and father, you are not my follower. Ježíš Kristus říká, neopustíš-li matku i otce, nemůžeš být můj následovník. Ty sociální encykliky prostě se snaží prezentovat takzvané sociální učení katolické církve. První vychází v roce 1891, že? Rerum Novarum. Reaguje ovšem s velkým zpožděním vlastně na sociální problémy v tehdejší kapitalistické společnosti. Samozřejmě v 60. letech v souvislosti s druhým vatikánským koncilem encyklika Mater et Magistra byla jako dost významná začátkem těch 60. let. Jo. Potom byla ta encyklika Populorum Progressio, a reagovala právě na tu velmi bouřovou a dramatickou sociální situaci v Latinské Americe.
kdy právě dochází k tomu, že ti kněží, kteří se zastávají těch bezemků, třeba v Brazílii a tak dále, tak jsou vražděni těma černýma švadronama těch podniků, těch velkostatkářů. Takže třeba v této encyklice byl vyjádřen názor, že v určité situaci je oprávněné znárodnit prostě majetek, jestliže dochází v té zemi k neúnosné kumulaci majetku do stále menšího počtu rukou a pauperizace drtivé většiny obyvatelstva. Jo. Takže je možné provést znárodnění. V té podobě, do jaké to vykrystalizovalo u toho Jana Pavla II., jo, v té encyklice Laborem Exercens, tak tam je jasně řečeno, že to katolické sociální učení má stát na pozici, která odmítá jak socialismus, pokud hlásá jen a výjimečně společné vlastnictví výrobních prostředků, ale zároveň odmítá i neregulovaný kapitalismus s jeho absolutistickým pojetím práva na majetek a zacházení s ním, jo? A že prostě majetkové právo není neomezené, ale že musí být řízeno principem společného dobra. A to vlastně je učení už Tomáše Akvinského ze 13. století, který prostě říkal, že majetek je soukromý pouze způsobem nabití, ale způsobem užití už soukromý v plném slova smyslu není, protože ten modus utendi, ten způsob užití, prostě je vázán na určité podmínky, které musí být splněny, jinak je to prostě nepřípustné a odsouzení hodné. Ať něco řeknu, dívej se, jenom taková maličkost. To moc neplní možná. To, že německá křesťansko-demokratická unie, jo, čili pravicová strana, jo, měla vždycky, a hlavně v 50. a 60. letech v době takzvaného prostě hospodářského zázraku v Německu, jo, měla velmi silný prostě sociální aspekt, jo, a důraz na budování sociálního státu, jo, no tak to se bere tak, že oni skutečně vzali vážně ty encyklíky. A Ježíš jim říká, neplačte nade mnou, ale nad sebou a svými syny. Kousíček vejš byly 3 duby, tam je trojice a tím vlastně tady končí tato část té brázdy a pak jde kousek vpravo, tam už je míň vidět a vede to až do Chotouně. Čertova brázda, jestli to víte nebo nevíte. Když svatý Prokop to zlo, toho ďábla zotročil, zúrodňoval tady tu krajinu, tu půdu a když se rozhodl, že ho propustí, tak řekl, ale musíš vyorat ohromnou brázdu do mého rodiště, do Chotouni. A všichni uznávají, je to nějaké divné, vypadá to, že to bylo vytvořeno. If you make print here, it's not a problem. Sweden. You can go to Sweden, you can go to Netherlands, you can go any country. Yes, no problem. Don't be afraid of fingers. Don't be afraid of print. Don't be afraid of print. Nikdo nechce prostě připustit, že to vyoral svatý Prokop s čertem. Jako kluk jsem vždycky neříkal, tohle je Bůh, to je nádhera. Pak svatý Prokop, když orá s čertem, to je síla. Ale od toho svatého Prokopa jdeme ke Kristu. Jo, takže ty schůdky jsou takový nahoru a ono to všechno spolu souvisí. Aby bylo vidět, co máte za techniku. Ta výstava je normálně součástí 70. oslav konce druhé světové války. Je to jeden z mnoha prvků, které celé ty oslavy skládají. To nemá žádné jiné souvislosti. Opravdu? Ano. Tady, když třeba tohleto čteme, já mám vždycky nepříjemný pocit, že vůbec mě nedochází, co tady čteme a co se děje. A to, co pořád každou neděli to slyšíme v kostele, že vlastně jeho učedníci, jeho nejbližší kolegové, ono jim to taky nedocházelo. To je jediná moje útěcha. A jediná Panna Maria, když to tady čtete, tam je to popisovaný překrásně. Oni museli odtáhnout od hrobu, protože ona říká, co je? Já počkám ty 3 dny. Nikomu nám to nedochází. Rozumíte? Jediná ona je tam popisovaná, jako že jí to došlo. Jediná Panna Maria z nás, ze všech lidí, věřila to, co
A oni odešli všichni. Říše knížete tohoto světa se otřásá v základech a bortí se. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Toto je jediná skutečná revoluce. Okovy smrti jsou rozlomeny. Hřích je přemožen. Náš národ není xenofobní. Když se ptám, co způsobuje migraci, pak vím, že velká většina těchto elegantních migrantů jsou mladí, dobře živení muži. A já se ptám, proč tito muži nebojují za svobodu své země proti islámskému státu? Budoucnost, já vidím temně, vyházíme je. Rozkradače český země, vyházíme je. Diletantská arogance, vyházíme je. Poslední, to naše šance, vyházíme je. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Já jsem žil v Americe se svojí 5. ženou, která byla Číňanka. Jmenovala se Jin Lee. A protože já jsem militantní ateista, tak vám řeknu jeden příběh. Jednou jsem s ní šel po ulici v Bostonu a viděl jsem kostel. A tak jsem jí dovláčel do kostela a tam byl Kristus na kříži. A ona před ním vstanula a povídá, co to je? A já říkám, to je Bůh naší západní civilizace. A vy v západní civilizaci se klaníte zohavené mrtvole přibité na prknech? To musí být něco v nepořádku s vašima mozkama. Měly teda ty encykliky nějaký politický dopad v jiných zemích než v tom Německu? Tak o tím je obrovská literatura. K učení encyklik se hlásily i režimy dost problematické, jako byl třeba ten režim, který byl v Rakousku, v jehož čele stál kancléř Dollfuss. No, byla to pravicová katolická strana, ale prostě tam došlo k tomu, že ten Dollfuss předtím vlastně se dostal do ozbrojeného konfliktu s rakouskou sociální demokracií a prostě tam došlo k těžkým bojům, kdy bylo spousta mrtvých a potom ti vůdcové toho prostě sociálně demokratického odporu byli popraveni. A prostě pořád mám před očima fotky, jak je popravujou. No ale ten Dollfuss prostě vystoupil na sjezdu katolíků rakouských a řekl, že Rakousko má tu úžasnou prestiž, že je prvním státem, který realizuje svoji sociální politiku podle papežských encyklík, tehdejších. Mohl myslet jedině na Rerum Novarum, anebo na tu druhou, která se jmenovala Quadragesimo Anno, jo? Kterou vydal ten papež Pius XI. Ahoj. Nazdar. Už předajte telefon. Já jsem ráda, že vás slyším. Tak, no. Tak, ale když se nic neděje. Tady máš Pavlíčka. Mluv. Tak Pavlíčku, já tě zdravím, tak oni mají tu touhu, aby jsme spolu mluvili a oni to natáčeli, no.
Nemyslím, tedy se. No a co myslíš, že já? Já jsem svěží. Ty jsi filozof. Ano. Ty bys měl vědět, že věci je třeba nazvat vystižnými termíny. A jak říkal slavný Leon Blois, každá nadávka je spínkou schoulenou nad tajemstvím stvoření. Ano, já ti chci říct, že já jsem jim to hlavní řekl, co bych si představoval, čili já ti to řeknu a budu rád, když o tom budeš z hochy přemýšlet. A to tě velmi zaujme, bude to krátké. Podívej se, že měli bychom přijít s iniciativou, že bychom napsali dopis papežovi, který bychom tady uveřejnili, otevřený dopis, jak se to dělá, jo? A s tímto obsahem, že jsme ohromně uvítali v jeho encyklice té první tu myšlenku o tom Areopagu, že už Komenský v 17. století chtěl svolat radu moudrých a že by on toto v tomto duchu měl iniciovat a tam se prostě dohodnout na nějakém společném postupu obnovy lidstva. Já myslím, že to jsou zajímavé ideje a to jsem ti chtěl říct. A aby to prodiskutoval právě s těmi studenty, který tam má a jako spolek by to měli No to dát... jsem řekl, že ten nový spolek by měl to u nás publikovat jako veřejný dopis papeži a zároveň mu zvláštní cestou v angličtině to poslat. No a teďka zase tady debatujeme, takže tě jenom pozdravím a zavolám ti jindy, jo? Ať si to promyslí, že nemusí hned odpovědět. Tak ať se připravujou, no nemusí to psat zítra. Všechny encykliky jako nelze postavit na stejnou úroveň, jo? No tak my ji známe v podstatě, ale ono se jí to ani netýká moc, té druhé. To se týká obou dohromady. Ale teď já neříkám, abyste to... Ne, Pavlíčku, já neříkám, abyste to psali zítra. Ano, počkejte, až vyjde totiž... Dneska jsem ti volal a v tu nedělu, to tady mám svědka, sedí tady Aleš, jsem ten telefon měl ležet na stole a nevím, jak mohl prostě sám volat. Jakmile vyjde, musí od nás jít list do Říma. No, přemýšlejte a teď si odpočívej už. Rozloučit. Ahoj. Ne, jenom se chci zeptat, jak se máš. On pořád volá, že je na dně, no tak vidíte, je mladší o jednu generaci a já řádím, to bude brzdit. Podívej se. Takže tak on to vzal v celku to tady udělala nakonec. A vy víte, že se na tom bude pracovat. Et ça, c'est un point très important parce que, pour le moment, protože v současnosti conception dominante je dominující koncept relativistický a celkem skeptický. A říká se každému jeho pravdu. Protože ty subjektivace jsou různé, takže vlastně nemůžeme říct, že existuje společná pravda, a existují jenom názory. Každý má jiný názor a jak můžeme vybrat mezi názory, protože nemáme tu společnou pravdu, to by bylo příliš složité, tak řekneme, že nejmenší zlo je majorita. A to není úplně jisté. Nic k tomu neukazuje. A co já tedy navrhuji místo této vize je to, že existují univerzální pravdy, subjektivace mohou být odlišné, to znamená zkušenosti těch pravd mohou být odlišné, ale ty rozdíly nezakládají nutnost štěpení, nutnost opozice. Jinými slovy, to, co je univerzální, to, co je egalitární, nefunguje tak, že by to šlo proti těm rozdílům, ale jde to skrz rozdíl. To v rámci bezpečnosti a policie to zajišťuje, je klid po celém městě, tak
Nemusí být násilí, ale ta demonstrace chtěla v něčem jiném. V tom, aby jsme se postavili nacismu, násilí a tak, aby ty pogromy nebyly. Romové ve své historii mají 800 let útlaku a permanentního utíkání před nadvládou toho druhého. Nikdy nesáhli k tomu, aby použili zbraň a vytasili na svoji obranu a vždycky se uchýlili k tomu, aby utíkali. O to víc mě překvapilo, když se objevilo Romové proti islámu. V tu chvíli jsem pochopila, že je hrozně jednoduchý propadnout panice a že člověk snadno zatvrdí svoje velké kálojílo, svoje velké černé srdce. Jak dlouho jste v Ostravě vlastně? Kolik smetku? Kolik? Já už jsem tady roky a roky. No ne, 20 roků, 10, nebo Já mám oddělené na šachtě 22 roků. 22. On tu. A vy jste tady v Ostravě jak dlouho? Těž. On 20 roků. On sika občanka liste. Hej, a do On se tady narodí, druhý syn se narodí od 2001, sika, hej, tě pač horu. Sika. You remember when you were young, we were fighting for socialism with the human face. Pamatujete si, že v mládí se bojovalo za socialismus s lidskou tváří? It didn't work. To nefungovalo. But today also, global capitalism with the human face will not work. A právě tak dnes globální kapitalismus s lidskou tváří nebude fungovat. Right-wingers, racists claim we have to protect Europe. Pravičáčtí rasisti tvrdí, že musíme hájit, bránit Evropu. To defend Christian legacy. Abychom hájili náš křesťanský odkaz, křesťanské dědictví Evropy. I totally agree with them. Naprosto s nimi souhlasím. But which is the Christian legacy? Ale co je naše křesťanská tradice, odkaz Evropy? Tato vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL také zamítla našemu hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD letos v létě již dvakrát návrh referenda o vystoupení z Evropské unie a zamítli nám také návrh zákona, to bylo letos v červenci, na postavení islámského práva šaría a džihád mimo zákon. A já se vás ptám, co si myslíte vy o jednání této vlády? Jsme občané a máme pak Českou republiku. Žádné společenství občanů je pokus vyhnout se elementárním institucím, které v té zemi existují. To je souboj s těmi institucemi a priorní prázdný, ničivý pro společnost. A společnost si nevymyslela zatím ještě jinou metodu agregace názorů, postojů, než standardní demokratický systém, parlamentní demokracii, volby a tak dále. Ještě nikdy. Pouze snílci nezodpovědně mluví o občanské společnosti. Nezodpovědně, protože to je ničení standardního systému. A můžeme diskutovat o tom, nakolik ten volební systém je dobrý, špatný, já myslím, že hrozný a tak dále, ale lepší vymyslen bohužel není. A mluvíme pouze o agregaci názorů a dobrat se k nějakému cíli. Radši budu žrát jabka. Ale teď oni by neměli domov. Než dělat pro Kellnera a Babiše, proč? To všichni lidi. A ty jde o tam, že se kurva dohodli. A ty paka zavřeli, co jsou tam nahoře. Jenom to pořád zatím nikomu nedochází. Kdo to je? Ale my budeme možná vyfocený, kam to bude? To není fotka, to je film. Prosím? To je film, to není fotka. To je film, tím líp. To je krásný. Pour moi, français, que finalement l'écroulement des démocraties populaires d'Europe centrale. Já jako Francouz si myslím, že zánik lidových demokracií ve střední Evropě znamenal pouze kopírování Západu. Pouze jste dohnali Západ. A to je pro mě zklamání. Co se týče minulosti této země, tak minulost této země je neuvěřitelně nabitá, neuvěřitelně odvážná.
Co se týče intelektuální tvorby u vás, co se týče živosti umělecké tvorby, myslím, že to vše mohlo vést k něčemu jinému. Ale vy máte pouze kopii toho, co je na západě, zejména toho, co je v mé zemi. A to je zklamání. Takže si můžeme položit zajímavou otázku. Jaké byly ty možnosti a proč je nakonec výsledkem integrace do globálního kapitalismu v jeho západní formě? No a taky jsem byl, ale v 68. A byl jsem, jaký je rozdíl? Byl jsem 5 armád, na tenhle malý stát bylo 5 armád. Ze severu, Polsko, Maďarsko, NDR, Bulhaři a odmítlo to Rumunsko. No a co? Česko to odmítlo. Dobře, tak já s tím nesouhlasím. Tak proč to říkáte? Říkám proto, že tady, já nesouhlasím se žádnou armádou. Zůstali tady ty Sověti 41 let. Američani pojedou zítra domů. Václav Klaus se šel k těm lidem a podával jim ruce a bavil se a dával autogramy a povídal si s nima. A myslíte, je to zločinec ten Klaus? Když nechcete demokracii, tak co chcete? Ano, ale s lidmi, kteří budou... A ty spadnou z nebe, nebo jako ty jak vzniknou Tady ty lidi? žijou v té zemi. Cože? Lidi tady žijou. No samozřejmě, že tady žijou. No ne, ale kdo je musí vybrat ty lidi, ne? Někdo. Oni se vyberou sami. Přímé volby, referendum přímé volby, odvolatelnost politiků a zodpovědnost. To tady do dneška chybí a to vám nevadí. Protože tady komunisti udělali marast, vole, mravní hlavně, marast, že to máte firma. na koho pořád svádět. Lidi, Kdo tady 40 let tak si uvědomte, že jste Chcete anarchii absolutní? Jenom vybrat lidi, kteří... Ale někdo se musí vybrat. Kde je má vybrat? Aby lidi, kteří nemusí být členy dané strany, ale najdou se lidé. Ale jak se najdou? Kdo je najde? Lidi. A který lidi? Všichni. A jak to je všichni? Zkrátka vědí, Poslouchejte se a podívejte se na váš výraz v obličeji. Podívej se na svůj ty. Dělej ostudu českému národu. Víte, o co vám jde? Vidíte to, vy mě ani neznáte, ale pro vás jsem Putinovec, Vochmelka, Vožralák. Víte, o co vám jde? Takže Když se sem chcete vrátit, když znovu byste potřebovali ty satelity NDR, my, Bulhary, ano, takže všichni, kdo nebude mít názor s vámi, postavte pro nás koncentrační tábor. Podle vašeho vzoru. Tady byli do Ruska. Je mi špatně z té vaší demokracie. Když chceme bojovat za demokracii, já jsem pro, jo? A myslím si, že kdyby byla demokracie ohrožena, tak vy jako politik pravicový i já jako člověk, který spíš orientován levicově, byť křesťanský, tak půjdeme na jednu barikádu spolu proti prostě jakémukoliv pokusu o nějaký totalitní převrat. To prostě mezi náma musí být jasno, jo? Že prostě proti takovému společnému nepříteli společně půjdeme. Ano, braňme demokracii, ale zároveň ji prohlubujme. Jo? Protože jinak ta sociální sféra se stává prostě sférou jaksi takové represe, že to vytváří prostě nebezpečné sociální napětí, které právě zpochybňuje tu demokracii. Jo? Tady je ohromný stát mravenců, který teď není vidět. Oni jsou bezvadní, tady jeden ještě bloudí, oni jsou hrozně hlubocí, že jak zapadne slunce, jdou pryč spát. To jsou především Alan Badiou a Slavoj Žižek. Slavoj Žižek zdůraznil, že je nutný buď jakýsi hypotéza komunismu, a nebo se nevyhnujeme ekologické katastrofě. Je to hypotéza. Teď ten papež, co odstoupil, ten nosil červený boty. Chlap
nosí červené boty a myslí si, že tím je věrný církvi. Jo? Ovšem právě proto jsme četli, že jeden z francouzských komentátorů řekl, že to nebylo zřejmě jenom tělesnou slabostí, nýbrž metafyzickým kolapsem. Že si uvědomil, že je vlastně šašek. Já jsem právě jednu dobu chtěl za ním jet a zeptat se ho, padnout na kolena a říct, neříkejte nic, ale budete-li mluvit, nelžete a řekněte mě, jestli jste přestal věřit. Protože já jsem se s ním sešel a i psal si s ním. Ještě když nebyl papežem, tak on je stejně starý jako já, takže bych mu to takto řekl, prostě upřímně. Ale měl jsem hrozný strach, že by se vyznal a že bych to neunes. Jako, že by řekl, ano, já už nevěřím, ale nikomu to neříkejte. Jako. A já se nebudu muset bát ničeho, co je jiné, protože mě ve své milosrdné ruce bude držet samotný Bůh, který stvořil vše, včetně toho, co je jiné. Já spíš bych chtěl prostě, aby se ukázalo, že to všecko, co se z Krista realizovalo zatím v církvích, je jenom první den nebo první týden. Karl Rahner, největší teolog 20. století katolický a největší teolog koncilu, řekl, koncil je jenom začátek začátku. Začátek začátku. My jsme na začátku. Il y a chez Aristote une formule que j'aime beaucoup et que je U reprends. Aristotela je jedna fráze, kterou mám velmi rád a vypůjčil jsem si ji. Žít v nesmrtelnosti. Žít nesmrtelnost. Respektive žít smrtelnost v nesmrtelnosti. Béatitude chez Spinoza. Má to různé názvy. U Spinozy blaženost, radost u Pascala, nadčlověk u Nietzscheho, svatost u Bergsona nebo respekt u Kanta. Myslím si, že existuje afekt pravého, opravdového života a já ho pojmenovávám velmi jednoduše. Štěstí. Tento afekt rozhodně nemá žádnou sebeobětovací složku. Není třeba ničeho negativního. Rozhodně se to netýká obětování, tak jako v některých náboženstvích, která vám slibují odměnu zítra a někdy jindy. Filozofická věta ústřední. L'essence de l'existence. Esencí, čili podstatou existence je bezvýznamnost. Čili je to takový prchavý, je to smutný teda velmi, jako jo. Je to jako by nic. Signum, to něco znamenalo, význam, jo. A insignifiance, bezvýznamnost. To je podstatou života. La philosophie, c'est trois choses. C'est un diagnostic de l'époque. Filozofie představuje vlastně tři věci. Za prvé je to diagnostika dané epochy, co nám dává naše epocha, co nám nabízí. Je to konstrukce vycházející z tohoto současného návrhu konceptu pravdy. A je to existenciální a sdílená zkušenost, která se vztahuje k opravdovému pravému životu. So let me conclude with a beautiful historical anecdote. A závěrem já bych skončil takovou překrásnou historickou anekdotou. In the middle of the First World War, uprostřed první světové války, German army from Berlin sent a telegram to Austrian army to Vienna. Poslala německá armáda telegram z Berlína armádě rakouské do Vídně. The telegram said, here with us on the front, the situation is serious but not catastrophic. Tady u nás na frontě je situace vážná, avšak nikoli katastrofální. And what did the Austrians answer? Jaká byla odpověď Rakušanů? The answer here, the situation on the front is catastrophic,
but not serious. U nás je situace sice katastrofální, nikoli však vážná. Isn't this our predicament today? A není to přesně naše dnešní situace? Philosophie, c'est une philosophie. Filozofie je jedna. Quand j'aurai écrit Až napíšu tu třetí část, j'aurais proposé tak navrhnu jednu tu tří složek veškeré filozofie. A budu vám moci říct, filozofie jsem já. One thing that struck me very much is how insular the perceptions are. So the questions yesterday, there was almost nothing about world affairs. A to, co mě zarazilo, je insulárnost, jakoby omezenost, takové jakési ostrovní vnímání, které jsem tady zaznamenala. Například včera při té včerejší debatě jste se vůbec neptali, nebo se lidé vůbec neptali na nějaké světové události. Mais c'est le partage des vérités qui compte. Ce n'est pas le partage de la théorie des vérités. C'est l'expérience des vérités elles-mêmes. Ale je to sdílení pravd, na čem záleží. Není to sdílení teorie pravd, je to samotná zkušenost pravdy, která je podstatná. Pokud ta myšlenka tady je, existuje i věčnost pozemské zkušenosti. A to je to, co chce filozofie osvětlit, umožnit. Ona to nevytváří, ona umožňuje, osvětluje věčnost pozemské zkušenosti. Imanenci opravdového života, který sdílí subjektivaci pravd a který se těší z jejich existence. No já to mám... Ale měl byste možná pravdu, kdyby se to vysvětlilo v tom ježišovským, že to tak vidí děti. Nebudete-li jako děti, nevejdete do Božího království. A děti to vidí blízko vám, teda, jako jo. To by šlo. Teda, to jsou vůbec strašné věty Ježíšovi. Nebudete-li jako děti. No jo, jenomže mezi dětstvím a dospělostí je puberta právě, jo. To je to závratné období, kdy se něco děje a proč je s tím většinou ztráta nevinnosti. We all know we are approaching social, ecological and so on catastrophes. Všichni víme, že se blížíme ekologické, sociální a další katastrofě. But nobody is ready to take this catastrophe seriously. Ale nikdo není připraven brát tuto hrozbu katastrofy vážně. So maybe the time has come to take this threat seriously. Možná, že nastal čas brát tyto hrozby vážně. This is why we are here today. A proto jsme se tu dnes sešli. We don't live in illusions. Nežijeme v iluzích. The true utopian are those who think that things can go on indefinitely the way they are now. Skuteční utopisté jsou ti, kteří si myslí, že věci mohou do nekonečna pokračovat tak, jak jdou teď. We are not dreamers. My nejsme snílci. We are the awakening. My jsme ti probuzení. Prostě ztráta nevinnosti. Takže psychiatři říkají, nebylo by normální, kdyby člověk zůstal zase celý život dítětem. A v imanenci opravdového života my všichni, přátelé i nepřátelé, čtenáři i nečtenáři, filozofové i nefilozofové, budeme společně sdílet štěstí. Poněvadž většina lidí, to si řekněme, když vezmeme dnešní státníky a lidi vlivný, s tou větou neví rady, nebudete-li jako děti. Že jo? No, já si myslím, že... Neví si s tím rady, no, považují to za dětinství. Ne.